Diecézní charita Ostravsko-Opavská byla založena k 1.1. roku 1997 monsignorem Františkem Václavem Lubkovicem a bylo to bezprostředně poté, kdy vznikla diecéze Ostravsko-Opavská. Jsme třetí největší charitou v republice a největším nestátním neziskovým poskytovatelem sociálně zdravotních služeb v Moravskoslezském kraji. Takovým základním motem je, že pomáhat můžeme všichni. A k tomu chceme i vychovávat nejen lidi z naší církve, ale i lidé, kteří jsou otevření pomáhat druhým lidem. V poradenském a informačním centru pomáháme lidem, kteří se dostali do problémové situace a nejsou schopni ji zvládnout vlastními silami. Nabízíme jim informace, rady, poskytujeme praktickou pomoc při komunikaci s úřady a doprovázíme je při řešení jejich problémové situace tak, aby své těžkosti odstranili nebo alespoň zmírnili. V roce 1997 byly v Ostravě povodně. Ještě 5 let po těch povodních ve 2 provizorních ubytovnách bydlelo zhruba 50 rodin, které na žádné bydlení nedosáhly a pro ty rodiny vlastně vznikl projekt Vesnička soužití. V té vesničce teda dnes bydlí romské a neromské rodiny půl na půl a i my jako charita samozřejmě dneska se snažíme pomáhat každému člověku, který je v nouzi. Ježíš říká, že chudé budete mít mezi sebou vždycky, takže to je prostě smysl všech našich projektů. Tak středisko humanitární pomoci navázalo na drobné humanitární aktivity na Zakarpatí, které byly realizovány dobrovolníky, a na projekt Adopce na dálku. Dále provozujeme domov pokojného stáří ve spolupráci se sestrami a s dalšími sestrami pomáháme v projektu Domov matkám tísní a dětem v dětském domově v jejich zařízení. Z dalších činností mohu vyjmenovat organizaci dobrovolníků a vždycky, když se tak vrátím z Ukrajiny, tak si uvědomím, jak jsme tady bohatí v Čechách. Celá diecézní charita Ostravsko-Opavská má dneska holdingovou strukturu, takže je složena z jednotlivých oblastních charit, které mají svoji vlastní právní subjektivitu, jsou plně profesionální a zahrnují celou oblast naší diecéze. Nacházíme se v charitním domově svatého Mikuláše v Ludgeřovicích. V tomto domově jsou situovány sociálně terapeutické dílny, které jsou sociální službou primárně určené pro lidi, kteří jsou už neuplatnitelní na chráněném trhu práce. Děláme různé pracovní činnosti, kterými vlastně klient by měl se zdokonalovat a měl by od nás vlastně odcházet například do chráněné dílny nebo do zaměstnání. Středisko chráněné a podporované bydlení pro duševně nemocné poskytuje službu chráněné bydlení a služby následné péče pro dospělé lidi psychicky nemocné z Moravskoslezského kraje. To chráněné bydlení je tréninkového typu, to znamená, že tady jsou lidé, kteří jsou po přeléčení v psychiatrické léčebně a potřebují získat dovednosti k tomu běžnému zařazení do života. A pracovníci je v tom provázejí tak, aby potom byli schopni žít samostatně v rámci té své nemoci. Hospic svatého Lukáše je nestátní zdravotnické zařízení, které je určeno k léčbě nemocných v závěru života. Nabízíme péči nemocným, u kterých byla vyčerpána veškerá léčba jejich základního onemocnění. Jejich zdravotní obtíže již nevyžadují pobyt na akutním lůžku v nemocnici, domácí péče je nedostačující nebo ji rodina nezvládá. Cílem naší péče je důraz na kvalitu života nemocného, na léčbu bolesti, na naplňování jeho biopsychosociálních a zejména spirituálních potřeb. V charitním centru pro seniory se snažíme poskytovat služby seniorům a osobám se zdravotním postižením.
Snažíme se o to, aby naši klienti se zapojili do života ve společnosti, aby nebyli na jejím okraji a nabízíme jim podmínky k tomu, aby tady prožili aktivní a plnohodnotné stáří. Charitní dům svatého Benedikta Labre poskytuje pomoc osobám bez domova. Především se jedná o zabezpečení základních lidských potřeb, ošacení, hygiena, strava a také díky poradenství a sociální práce s těmito lidmi se snažíme řešit a pomáhat jim řešit jejich svízelnou sociální situaci. Posláním charity je zprostředkovat lásku k bližnímu člověku. Ta láska vychází ze vztahu k Bohu a ten vztah k Bohu nutně musí mít svůj odraz v životě, který je kolem nás. Je to vlastně třetí pilíř života církve, kromě zvěstování evangelia, kromě svátostí, je tu ještě rozměr zprostředkování boží lásky konkrétní strukturou církve těm nejpotřebnějším.